Musíme to ještě říct dětem, že dneska chceme jít ven. Oh, to zas bude. Juliane, Emo, Hanko, pojďte dolů. Co se děje, mami? My vám chceme něco říct. Kde je Julián a Emma? Juliane, Emo, pojďte dolů. Jo, já jsem byl zrovna na záchodě. Tak to nešlo rychlejc. Tak, děti, chceme vám jenom něco říct. A ne, že se zase budete rozčilovat. My chceme s maminkou jít dneska ven. A zajistili jsme paní nahlídání. O ne, tati, musí to bejt. Vy furt někde jste. Ale prosím vás, vždyť to není zas tak špatné. Spoustu času trávíme i spolu, ale někdy chceme být jen my dva. A ne, mami, já bych chtěla jít s váma, nebo aby si byla ty tady, měli byste zůstat doma. A přijde zase Lenka? Ne, Lenka dneska nepřijde, ta neměla čas, ale zajistili jsme někoho jiného. Maminka ji zná. To je dobře, že jsi tady, Kristýno. Jo, já jsem taky ráda, mám strašně ráda děti. No a koukám, že jsi taky těhotná. No, už brzo budu mít vlastní miminko, tak tady aspoň můžu cvičit, jak to s dětmi je. Tak, a my už tady půjdeme. Tati, zůstaň doma. Můžeš klidně hrát Minecraft jako minule, ale zůstaň doma. Ne, Juliane. Tak, a tohle je Julián. No, tady. Tady to je Hanka a ještě máme Emu. Tak, jména už jsem si zapamatovala a těším se na náš večer. Mami, ale nebuďte dlouho pryč. Tak, a vaši rodiče jsou pryč a co budeme dělat? Budeme čekat, než se vrátí. Ale nebuď smutná, můžeme si udělat hezký večer. Můžeme se podívat na nějaký film nebo na animáky. Jo, animáky! A ty, proč máš takový tlustý břicho? Ty jsi hodně jedla? Ne, já jsem nejedla hodně. Ale já jsem těhotná, budu mít miminko. No, tak můžeme se podívat na nějaký film. Ale já to rozhodnu, jaký film. No, můžete to rozhodnout sami. No, Juliane, tady, už to nepřetáčej. Tak, už to začíná. Mně je nějak špatně. Co se ti děje? Já přece nesmrdím. No, já nevím. Něco je špatně. Na chviličku si lehnu. Ale nedělejte si starosti, děti. Kristýno, je všechno v pořádku? Nemám ti přinést sklenici vody nebo tak? No já nevím, jestli je všechno v pořádku. Ale ty se strašně potíš. No, nemůžeme ti nějak pomoct? Nepotřebuješ ručník nebo tak? A jestli se ti tenhle film nelíbí, tak se můžeme koukat na něco jiného. Můžeš to vybrat ty? Ne, to bude dobrý, děti. Posaďte se a koukejte dál. A nedělejte si starosti. Je to nějaký divný. Něco je špatně. Já se vůbec necítím dobře. Půjdu na chvilku do koupelny. To není možný, že už bych snad měla porodní bolesti. No tak jednou jsme tu měli paní nahlídání, co nám vypla proud. A teď už zase takováhle podivínka. No Lenka byla jediná, co byla v pořádku. A tahle se tak potí. Tak pojďte, budeme koukat na televizi, to je o hodně napínavější. Oh, já myslím, že mám porodní bolesti, že moje miminko už přichází. Oh. Kristýno, co se děje? Jsi nemocná? No, jsi nějaká bledá. Já myslím, že už budu rodit. Zavolejte prosím vás sanitku. A mohla by si ho pojmenovat Julián. No dobře, počkej, zavolám doktora. Tak, 110 nebo 112? 113? Já nevím, já myslím, že to je 112. Kristýno, ale můžeš si tady lehnout na pohovku zatím. Pojď, polož se, natáhni se. Tady sedím normálně já, to je strašně pohodlný, ale já tě ho teda pučím. Tak, nechceš něco napití nebo tak? Jo, možná něco napít, nebo tak. A ty pojmenuješ to dítě Julián? No. Tak já jsem zavolala doktora. Myslím, že už posílají sanitku. O, Juliane, já budu mít asi holčičku. A to se přece nemůže jmenovat Julián. A to jsem nečekala, že to půjde všechno takhle strašně rychle.
No a já jsem si nemyslel, že se nám tady narodí mimino. Tak, hlavně v klidu. Tak, nádech a výdech. Tak já vám srdečně gratuluji, maminko. Máte zdravého chlapečka. Děti, můžete se vrátit do obýváku. Už je po všem. Podívejte, to je moje miminko. A jak se bude jmenovat? No je to kluk a bude se jmenovat Julián.